Ocenění českých podnikatelek. Vážené a milé dámy, dobrý den. Jmenuji se Helena Kohoutová a jsem zakladatelka projektu. Podnikám 26 let. Založila jsem několik projektů, které podporují české podnikání obecně, české podnikatelky, a to mě dovedlo právě před 16 lety k založení projektu Ocenění českých podnikatelek, který by podpořil nás, ženy. Za tu dobu se v projektu vlastně objevilo řada franchisových společností, ale nikdy ne v té velké míře. I proto, když jsem hovořila s ženami, které franchisový systém vytvářejí a nebo jej využívají, tak jsem cítila váhání. Zda je projekt pro mě, zda franchisový systém má šanci uspět. A proto jsem se rozhodla v tom 16. ročníku vytvořit vlastní kategorii, která bude podporovat vás, cena za nejlepší franchízu. A budu velice ráda, pokud se přidáte, přihlásíte se. Účast v projektu je bezplatná a věřím, že setkání s dalšími ženami vám přinese skvělé podněty, možnost zapojit se do velmi přátelské, inspirativní komunity žen, kde si rozumí, protože to mají podobně a je jedno, v jakém oboru podnikáte. A zároveň bych ráda poděkovala paní Klajplové, která je jednou z našich vítězek, že tuto cenu zastřešuje, a také spolupráci asociace franchisantů, která spolupracuje a podporuje naše aktivity. Přeju vám všechno dobré, těšíme se na vás.